Zdravím vás, fanoušci Pokémonů, vítejte u mého nového videa. Dneska tady máme tuhletu obří Ultra Beast GX Premium kolekci. Ta kolekce je obrovská, ani se mě nevejde do záběru. Já se pokusím vám ji takhle nějakým způsobem jako ukázat, ale říkám, to prostě je velikánská kolekce, ta se do záběru absolutně nevejde. Hlavními Pokémony v této krásné kolekci jsou Xurkitree GX a Buzzwole GX. Máme tady krásnou jumbo kartu a podložku. Já to začnu rozbalovat, protože je škoda se na to dívat takhle, když se to nevejde celý do záběru. Co jsem si všimnul při doručení, tak bohužel ty karty jsou trošičku zvohejbaný. Takže budu asi muset reklamovat, uvidím, v jakém jsou stavu. Bude to asi trošku zápas s touhletou velikánskou kolekcí, ale uvidíme, se to dobře dopadne. Tak je tady i mince. Takhle bez toho obalu to vypadá trošičku líp. Já si myslím, že můžeme takhle jít do toho. Je obrovská, je tady 8 boostů, ještě do toho ta krásná podložka. Tak, jak vypadají ty karty? Je to vidět, že to je zvohejbaný. To je jasný. Takže leda narovnat mezi knížkama, anebo teda to zkusím vyreklamovat, uvidíme. Každopádně se na ně hned mrkneme, na ty karty. Jen co se dostanu do té mince. Jestli ji vyklepu teda. Mince, dáme si tady, takže máme tady boostery a to Roaring Skies, Fates Collide, dvakrát Crimson Invasion, je tady Sun and Moon Burning Shadows, Sun and Moon Base Set Evolutions, tak online kod si dám semka, Guardians Rising a Jumbo karta Buzzwoleho GX. Tady ten krásný Ultra Beast. Tak, teď se mrkneme na tu podložku. Tak. Podložka vypadá takto. Ani pořádně nedám do záběru, takže máme tady Gazlorda, Xurkitree, Buzzwoleho a Kartánu. Ta podložka vypadá krásně, asi určitě uvidíte v nějakém videu jako pozadí, nicméně pro dnešní video bude standardní pořád Mega Swampé, tak jak se zvyklí. Tak podložka, dáme si ji takhle stranou úplně a už tady začnu likvidovat pomalinku tyhle ty věci a připravíme si to. Takže Buzzwole GX v jumbo verzi. Dáme si tady takhle kolíka, dám si tady takhle tu podložku na kraj pro štěstí, ať jak trošičku vidět. A my už se podíváme na tyhle ty krásné karty. Tak, máme tady Buzzwole GX, já to zaostřím, tak Buzzwole GX, Basic Pokémon 190 HP, Ultra Beast, dva standardní útoky a útok GX, tak jak to u GX kart je. Takže si ho zase dáme tady pro štěstíčko. Tak, máme tady druhou hvězdu tohohle toho boxu a to je Xurkitree GX. Má krásnou abilitu Flashing Head. A to je, že předejdete veškerým útokům nebo veškerým damage
od soupeřova Pokémona, který má připojenou speciální energii k sobě. Takže super. Myslím si, že Pokémon s velkým potenciálem. Tak dál tady máme tuhletu krásnou mince. Tak já ji zkusím takhle nějak zaostřit, ale myslím si, že moc dobře to nepůjde. Půjde. Bezvadný. Takže mince. A my už se vrhneme hlavně do boosterů. Tak začneme v Roaring Skies Fits Collide. Děláme si jeden, dva, Crimson Invasion, Burning Shadows, Guardiany nakonec a vlušení tam taky do toho. A uvidíme, jak moc se nám zadaří. Každopádně tenhle ten boxík nakoupený na e-shopu veselý-drak.cz. Odkaz máte dole v popisku videa, takže si ho můžete pořídit, ale neváhejte, je jich málo těch kolekcí de facto a ty restoky trvají strašně dlouho a uvidíme, jestli budou. Takže Roaring Skies 3 kousky a jdeme na to. Takže máme tady Revive, Ninjask, Shelgon, Pyrou, Ninekada, Bagoon, Electrike, Tailou, Altaria Reverse Holo a pod Altariou se nám schovává Beautifly v Holo. Tak, začali jsme celkem solidně, máme tady Holo kousek. Takže dobrý. Tak, dáme se ho hned do průhledního obalu. Beautifly v Holo, super. Tak, jako další teda druhý booster tady máme Fates Collide. This is bloku X and Y. Tak, si tady urovnat ty kódy, to jsou tři kusy. A jdeme na to, Shackle. Helix Fossil, oh my, to random receiver. Binnacle. Bronzor, Barmy, Carbink, trošku spoiler, Larvitar a pod ním Carbink Break. Paránička, Carbink Break jsem dlouho scháněl tuhletu kartu, pak se mi naštěstí poštěstilo jí sehnat z výměny. A teď je vytažená, takže super. A pod ním Aerodactyl. Wow, takže jedno holo, jedna breaka. No, tak začali jsme celku solidně, ale samozřejmě radši bych cílil na EX, GX kuse, po případě nějakého full artového trenéra, to by se mně z této kolekce hrozně moc líbilo, ale zatím to vypadá fakt dobře. Tak já si ty Crimson Invasion stejně posunu, ještě, a dáme si Evolutions. Srajku. Tak, ještě pořád tři. Tak, máme tady Energy Retrieval. Kakuna, Pidgeot Spiritlinka, Fighting Energy, Staryu, Tangela, Rattata, Weedle, Reverse Holo Dugong jako Reverse Holo Rare a pod ním Mega Blastoise EX, yes, ve full artu, super. No tak to je cool, to je hodně cool. Tak Mega Blastoise EX, krásná paráce, super. Super, yes, mám radost, ten box zatím běží dobře, to super. A před náma ještě pořád tady máme 5 boosterů, což je krásná práce. Tak jdeme do toho, Sun and Moon Reset.
Tak, tady už pozor na kartre, které už budeme mít 4. A jdem do toho. Tak. Boldor, Great Ball, Passimian, Alolan, Ratata, Sandile, Pikipek, Spearow, Fomantis, Pelipper, Vrvr z Holo a pod ním máme Palsanda jako klasický rare. Tak nevadí, nic se neděje, ještě mě tady od toho rušejí sousedí. Nevadí. Tak, Sun and Moon Burning Shadows. Tak. Tak, tohle boostru se mi nějak nechce, nebudu se do něj dostat. No tak. Dobrá síla. Electric, Simisage, Noctowl, Sark, Oddish, Charmander, Mariel, Pansage, Reverse Holo Charmeleon, parádička, a pod ním Braxish. No, tak, Morning Shadow trošičku zklamání. Ale pořád tady mám 3 boostry a začínáme boostrem zase Crimson Invasion a to s Kartanou. Pak tam máme Silvaliho a booster, na který se vždycky těším nejvíc, a to Guardians Rising. Mewile, Lyron, Support the Spinapka, Naml, Minchino, Execute, Jigglypuff, Aron jako Reverse Holo a pod Aronem Crawdaunt jako Rare. No, tak ten rozjezd byl suprovej, ale bohužel už teďkon máme před sebou pouze 2 boostry. A já doufám, že z nich ještě něco vytáhneme. Takže jdeme do boostru se Silvalim. Tak, doufejme, že to vyjde. Takovej. Tak, jdeme na to. Mewile, Emolga, Alolan Graveler, Spoink, Chimchou, Jigglypuff, Execute, Stuffle, Grampink jako Reverse Holo a pod Grampinkem máme Regice. OK, holo, fakt, tak to je super, super. Tak, Regice holo. Takže další parádička do sbírky. A my jdeme do posledního boostru. Moje nejoblíbenější série zatím ze Sun and Moon. A to Guardians Rising. Proč nejoblíbenější? Je to úplně jasný. Číháme všichni z Guardians Rising na Leleška. Takže držte mi palce. Graveler, Ether Paradise Conversation Area, strašně dobrý na Zastarionu, ale basic travní a basic elektrický pokémoni mají o 30 damage snížený poškození, takže super, jakoby při útoku vašeho aktivního. Tak, Alolan Mopex Beacon, paráda,
Horikoryu jako Reverse Holo Rare a poslední karta v tomto videu je Pangoro jako klasický Rare. Nicméně, myslím si, že ta kolekce je fakt pěkná. Máme tady Beautifly v Holo, Regice v Holo, Carving Break, dvě garantované samozřejmě karty, do toho tahle ta krásná Jumbo karta Buzzwole GX a hlavně jsme si vytáhli dneska Mega Blastoise EX ve Full Artu, takže co více přát? Já se s váma s pohledem tady na ty krásné karty a kousky loučím a určitě se uvidíme u dalšího videa. Mějte se, čaute!